96. 10 vteřin do startu. 5, 4, 3, 2, 1, start. Připraví se. Já počínám 35, není tak strašně. Takže letos se uvidíte, to je se to všichni chyba. A přitáhně to! Ale chci říct, co to je dobré. Přitáhnou! Já jsem tam byl. Tam byl. A skákám. Ono je, že byste to dokonce, já to nevím, já jsem si nemám ten charakter. On má vydané za chvíli. Milane, seš poslední, Milo? Ano, za mnou žádný číslo není. Tak se těžko Tam nějaký technika, tak teďka To mají policie, ne? Nebo policie, no? Ježišmarja. A ty to tady vytáhnou a nechají bordel v lese. Já někde vyhledu. Já bude. Tak je jich celý a 2 minuty po nich přijela jednička, jo. Soutěživý chachár. A zvali jsme na ale vole, dělej. Protože už po 2 minuty tě trhla 50, viď? A ten zabral, to jsi neviděl, jo. Oni jeli bez bran, jo. Oni prostě jeli stěz, zabral hodně. A dvojka byl Radeček, jo. Ano, to sedí. Ten jako...